Bylo tady 5 panelů zajímavých a teď tady máme před sebou některé doporučení. Ty doporučení bylo jich asi 17 ze začátku a toto je výsledek hlasování vlastně během celé té konference. Když se na to podíváš, když vidíš tenhle výsledek, když vidíš ty další doporučení, jak je to z tvého hlediska? Ne, já se tě nechci zeptat, co bys si vybral. Ale chybí nám tam něco, to se zeptáme potom. Ale chybí nám tam něco, přidal bys něco k tomu. Jaký ještě komentář navíc by si měl sám? Dobře, já začnu takým krátkým komentářem k Aspen Institutu, že bych poděkoval za tu publikaci a super konferenci. Jediné moje doporučení, jsme-li u doporučení, bych dal, že příště prosím o 4 stránky na poznámky a ne 2, protože mě se to tam pak nevešlo. Jo, tak ale tím taky říkám, že to bylo inspirativní a že jsem si celou dobu měl co poznamenávat. Dáme. Druhá moje poznámka na začátek, než přijdem k těm vlastním doporučením, že jsme hodně mluvili o problémech, takže to chvilku vypadalo jaký sebebičování, ale rád bych řekl, že prostě ekonomika je v super kondici, máme se skvěle, ale samozřejmě to neznamená, že tady nejsou problémy a teď nejde o to, jak se máme teď, ale konec konců jako bývalý centrální bankéř, kde jsme chtěli být hodně jako forward looking a dívat se dopředu, jak se díváme, kde chceme být za 5, za 10 let a je jasné, že nějaké změny to chce. V téhle souvislosti bych zmínil jako ještě jednu věc, která už je takým přemostěním k těm doporučením a využil bych toho populárního hlasování nohama. A to ve vztahu k tomu, kde jako my momentálně jsme. Nedávno jako se publikovala čísla, jak to vypadá s migrací v Evropě, primárně teda ekonomickou migrací. A Česko si v tom nestojí vůbec špatně, jo. Česká republika, samozřejmě nevím, jak to vypadá ve struktuře a možná jako ti, kteří přicházejí, tak třeba to nejsou ti, které bychom dlouhodobě chtěli mít, ale na rozdíl od ostatních států, jako je Bulharsko, Rumunsko, Řecko, tak se obávám, že to může být prostě ztracená generace, prostě odchází jako velké množství populace, prostě v řádu třeba 10% a víc. A samozřejmě, nebo je velmi pravděpodobné, aniž bych na to měl nějakou evidenci, že budou odcházet ty statečnější, kteří si věří a talentovanější. Takže pro ty země to může být velký problém a myslím si, že my jako v této situaci nejsme. Takže i to berme jako ten pozitivní znak. Možná bychom mohli přijít k těm doporučením. Já jsem ten vzdělávací systém měl taky jako číslo 1. To jsem zaškrtl taky. Já mám, a teď nevidím, myslím v těch dalších, jo, mám, tady je na 5. místě obranné systémy, investice do obrany a dostat se na ta 2%, to jsem měl také já v té pětici. A k tomu bych měl jednu poznámku, která vlastně zazněla, trošku se otevírala během toho panelu o obraně. A to je, jak tohle jakoby garantovat. Takže shodneme se a momentálně vypadá, že je celkem celospolečenská a napříč politickým spektrem, že je konsenzus o tom, že do těchto oblastí mají směřovat jako finance. Máme v oblasti obrany, tak tam je dokonce jasný závazek, tak máme kvantitativní cíl, já mám rád kvantitativní cíle, nemusí to být vždycky jenom inflace. A my bychom měli mít podobný cíl teda i v té oblasti vzdělávání. Řeklo se, že tam něco nainvestuje, ale já bych to rád viděl, ten cíl jako dlouhodobě. A tam je jasným měřítkem, které dneska jako jsme také viděli, že jsme na chvostu toho průměrného platu ve školství vůči průměrnému platu vysokoškoláka. A jako jsme, já nevím, tam bylo 55% nebo takovéhle strašné číslo, ta ambice by měla být minimálně 80, spíš jako 85 až 90. A je jednoduchý si spočítat prostě, co to znamená ročně přidávat, abychom se třeba během horizontu 7 let tam dostali. A pak je důležitá věc, jakým způsobem tohle garantovat, protože pokud to nebudeme garantovat, tak tam stejně mladí lidi a talentovaní do sektoru nepůjdou. Takže nejde jenom o to, že tam teď dáme třeba 100 miliard, ale jde o ten dlouhodobý závazek a to též platí pro tu obranu.
A právě v tom panelu o obraně se mluvilo, myslím, že pan náměstek to zmiňoval, že vlastně strašně jako těžké udělat ten dlouhodobý závazek nebo plán, protože jako nevíme, jako co budeme mít k dispozici za 3 roky. Tak na té obraně se ještě umím představit, že jako lze zasmluvnit, lze skutečně jakoby, jako zahájit jakoby akvizice, zahájit nákupy, zasmluvnit to, nakonec to tam jako, jako se dá dostat. V tom školství mi to připadá komplikovanější a nevím, jaké jsou legislativní možnosti, ale měl by to být minimálně nějaký kvazimandatorní výdaj. Asi to, i když třeba, jako říkal mi pan náměstek, že v Polsku snad jakoby ten cíl u obrany mají jakoby v zákoně, tak jako nevím, jestli to zakotvit přímo zákonem, ale minimálně to mít jako nějaký kvazimandatorní výdaj, protože jinak, jakmile přijde první zpomalení ekonomiky, tak většinou jako školství je první, kde se škrtá. A obrana jako bude na pořadu také. Takže jako tohle doporučení souhlas, ale zamyslet se nad tím, jak z toho udělat skutečně pevný závazek nejenom vlády, ale chce to i posvětit parlamentem. Děkuji moc, když se vrátíme k tomu, co jsi řekl na začátku. My jsme se o tom moc nebavili, ale je to strašně důležitý brain drain. Existuje to samozřejmě v zemích, o kterých jsem mluvil, Španělsko například se s tím potýká neuvěřitelným způsobem. 35% mladých lidí pod 25 let je bez zaměstnání, takže tyto země vlastně ztrácejí celou generaci. Ty jsi tomu říkal lost generation, já s tím naprosto souhlasím. Existuje v Česká republika, co se těch čísel týče, to asi nemá, že jo? Nemá ten problém, ale řekni mi prosím tě, kdybychom ty čísla rozebrali, není tady nějaký brain drain taky, který jdou prostě z venkova do měst a tak dále a tak dále, to je první věc. A druhá věc, není tady taky brain drain, co se týče vzdělaných lidí a tak dále, to, že dostáváme sem, přicházejí sem lidi z Ukrajiny a z jiných zemí, kteří mají menší vzdělání a odcházejí, abych to řekl, u vozovkách mozky. Je to takhle? Na to já nemám čísla, takže pokud čísla jsou, nebo případně kdokoliv k tomu máte nějakou evidenci, tak klidně nám také do toho vstupte. Ale to je spíš anekdotická evidence, tak já dlouhodobě jako mám prostě nějaký vztah jako na CERG postgraduálním vzdělání v rámci Karlovy univerzity a tam jako dlouhodobě jako přicházejí lidé třeba z Ukrajiny, z postsovětských zemí, takže to je nějaký brain drain jakoby pozitivní, takže to nejsou jenom, jakoby, když mluvíme o lidech z Ukrajiny, tak v nich vidíme jakoby ty dělníky, ale myslím, že to tak vždycky úplně není, ale jako tu empirickou evidenci nemám, takže to jako nemůžu soudit. Ale jako děkuju za tu poznámku, protože možná ještě jako dvě k tomu. Jedna je, jak jsi správně poukázal, vlastně na tu jakoby interní migraci, ale ještě bych udělal poznámku k té externí. Vlastně tam nám jdou proti sobě dva principy a nemá to dobré řešení. Pro nás, jako kteří jsme před 30 lety nemohli jako cestovat někam na západ, tak si myslím, že ta jako svobodu pohybuje strašně cenná hodnota, které se rozhodně nebudeme chtít vzdávat. Jo. Ale zároveň vlastně to umožňuje jako tenhle ten jakoby brain drain a jako je těžké, nemá to žádné jednoduché řešení, stejně jako ten interní, ke kterému se hned jakoby dostaneme. Takže jestli to má být nějaké mini Marshallovy plány, nebo je to jako opravdu jako obtížný problém. Takže riziko je, že vlastně Evropa bude mít vlastně rostoucí vnitřní napětí, protože budou nějaká ekonomická centra, vlastně Německo, Holandsko, severské země, a pak budou nějaké periferní ekonomiky. Mimochodem, my, když se vrátíme ještě k té kapitole konkurenceschopnosti, tak my jsme se teď dostali někam na strop našeho dlouhodobého průměru vůči Německu, takže jsme na těch 65% a teď je otázka, jestli tuhle naši prostě hranici, jako doufejme, že není mentální, dokážeme jakoby prorazit a dál jako dohánět Německo. A k tomu internímu brain drainu, to je jakoby podobný problém, pouze interně, jenom si myslím, že je trošku jednodušší to řešit, protože k tomu máme nástroje jako na národní úrovni. Na tom posledním panelu jako některé nápady padly, co lze dělat, taky tady není jedno jakoby zázračné řešení. Já bych k tomu
přidal jednu věc, podívat se. My máme tady jako jeden paradox, jo, že máme strašně decentralizované řízení toho státu. To jako není nikde na světě, podle mě, aby bylo tolik samospráv jako obcí. Každá malinká obec o 50 obyvatelích má svoje zastupitelstvo a podobně. A zároveň máme strašně centralizované financování. Já jsem se v rychlosti zkoušel ověřit u pana Rakušana, jaký je poměr centrálních příjmů a lokálních jako v Kolíně. Je to, říkal, jako zhruba 70 na 30. Myslím si, že třeba hlavní město Praha to má ještě horší, městské části třeba trošku lepší, ale v tomhle jsme extrémně centralizovaní v tom mezinárodním srovnání. Takže já třeba bych se jako i podíval skutečně na strukturu daňového systému, takhle, kdybych byl ministr financí, tak bych asi kopal za to, že to chci mít pod kontrolou, jo. Ale jako taky, jako to řešení, netvrdím, že v tom spočívá, ale rozhodně bych se teda podíval jako na to, jestli to rozpočtové určení daní nemůže být trošku jiná, ale v okamžiku, kdybych nechával obcím trochu víc, jak to znamená tam přenášet ty, jakoby, část těch odpovědností, a narážíme znova jako na ten problém té výšky mandatorních výdajů, který momentálně pro to ministerstvo financí nebo pro ty státní finance je na úrovni téměř 80%, když sečtu mandatorní a kvazimandatorní. Takže ten prostor manévrovací je tam strašně, strašně malej. Když se podíváme na ty doporučení, tak jedno z těch pěti nebo šesti, které tady jsou, pěti, tak z toho vypadla infrastruktura. Dlouho se tam držela, já jsem se díval na tu tabulku a najednou ta infrastruktura je pryč. Jo, já jsem tam měl. No. Ty jsi tam měl. Co si o tom myslíš, proč najednou zmizela z těch pěti? Je to důležitý, je to jedna z těch klíčových. Já myslím, že jako je to věcí. Trošku, že některá témata jsou dneska možná trošku prostě jsou v médiích, jako je to víc navnímané. Já třeba to rezervační působení, jako ano, je to problém, spousta těch věcí, které tady jsou nějaký problém a třeba jako já to nějak nevnímám, necítím se být nějak omezován. Samozřejmě nejde o nás jakoby jednotlivce, ale o to, co to dělá s tou společností, ale pro mě to ta preference není, ale je to pravda, že se to prostě hodně diskutuje, jak se to možná odrazilo v tom hlasování. To další, to třeba mám a je to velmi blízko konec konců k té infrastruktuře. Počkej, tohle nemám, radikální přestavbu nemám, to mi připadá jako, že to je dobře, ale není to jako doporučení, protože tam zatím by musela být jako 20 dalších doporučení, jak jako no to, já si pod tím neumím jako by nic představit, jo. Ale mám to tady u té digitalizace chytit druhý dech a hrozně se mi to líbilo na jednom tom panelu, že, a myslím, že to říkal pan Zurila, že jako by nejde o to, jako přecházet z analogového světa do digitálního tím, že jako budeme mít jako lepší systém a že to znamená změnu procesů. Jo, a tohle je jeden třeba pro mě jakoby zásadní jako výrok, který jsem si tady já dneska poznamenal, je strašně dobře, že někdo, kdo je jakoby za stát odpovědný za jako strategii digitalizace a za nějaký e-government, že se na to tímto způsobem dívá. Jako musíme držet palce, aby se jim v tomhle dařilo. A jo, takže to tady máme, tu digitalizaci. Já jsem tam měl teda ještě privátní a veřejnou kybernetickou obranu, no, protože to jde ruku v ruce samozřejmě s digitalizací a dneska jako čím dál tím víc, vlastně, ať už to budou naše data, ať už to budou naše úspory, tak to bude prostě v nějakém nulejedničkovém módu, který prostě doufáme, že někdo dobře chrání. A prostě jako vytváří se jakoby prostor, ať už omylem nebo cíleně, jako nějakých zásahů, takže cyber security a kybernetická bezpečnost by měla být čím dál tím větší priorita ruku v ruce s digitalizací. Na posledním místě v tomto seznamu je doporučení, které se nikdy tady neobjevilo, pokračovat v konzervativním přístupu k migrační a azylové politice. No, jsem rád, že se neobjevilo. Souhlasím, že se to neobjevilo, protože já jsem si tady poznal, to jako není téma. Jo? Takže o té migraci si myslím, že to téma je, tak jak jsme o tom mluvili na začátku, jo? Jako ekonomická migrace, která prostě je v pořádku, ať už jako interně, uvnitř jako této země, nebo mezinárodně, ale jinak je to jedno z témat, které se stalo trošku jako hysterické v médiích, takže jako pro mě a jsem rád, že vlastně je to tady zavnímáno podobně, že to jako téma velké není.
souhlas do jisté míry. Na druhou stranu, když se podíváme na tu ekonomickou migraci, jak jsi o tom mluvil, tak vlastně bereme mozky ze zemí, které je budou potřebovat, aby se tam zvýšila prosperita. Jak se tohle bude vyrovnávat? Rumunsko, Bulharsko je taky částí střední Evropy. A tak dále, a tak dále. Ale budeme-li předpokládat, samozřejmě to předpoklad, budeme předpokládat stejný vzorec chování u těch lidí, kteří přijdou z východu k nám a u těch, kteří od nás odcházejí jako na západ. A pokud jako tady ti nabídou nějaké zkušenosti, vzdělání, kvalifikace, budou se vracet, tak v to též můžeme jakoby doufat jako u těch našich. Je to samozřejmě o té anekdotické evidence, tak já znám jakoby spoustu lidí, kteří strávili nějaký čas v Londýně a říkají si, 10 let stačilo. Mimochodem není vůbec jednoduchý jako pro ně najít tu cestu zpátky, protože ty, když vypadneš toho trhu práce, tak seš jako velmi kvalifikovaný, tak vlastně tady na tom našem trhu práce není úplně jednoduchý najít relativně rychlé uplatnění, takže to je jako další věc, na kterou můžou narážet. Ale jako ten zájem řady lidí je buď tam vystudovat, strávit nějakou dobu, a zaznělo to tady, ať už to bylo jako v privátním sektoru, nebo i od Michala Pěchoučka, prostě chci, aby jako budu mít jako asistenta, aby prošel tou zahraniční zkušeností, takže to je jako by v pořádku. To, že se nevrátí všichni, to tak je. No ale ty jsi použil to slovo doufat, že jo, bohužel ty lidi se nevracejí. A nevracejí se speciálně z těch zemí, o kterých jsme mluvili. Je to o těch příležitostech, no, takže jasně, proto říkám, můžu pouze předpokládat podobný vzorec chování, jako ti lidé, jako kteří přijdou, ať už to bude Ukrajina nebo další země dál na východ, budou tady úspěšní, tak se jim taky nebude chtít vrátit, protože jako jsme jakoby dál a stejně jakoby ti naši spoluobčané, kteří se stávají postupně občany někde jinde, tak budou obtížně hledat příležitosti tady, pokud budou venku úspěšní, tak to též bude platit pro ně. No. Takže já na to nemám žádnou jakoby, odpověď. Je to jenom, pokud chceme ty lidi zpátky, tak oni musí dostat ty příležitosti a to není samozřejmě jenom o lidském kapitálu, ale o tom jakoby finančním a o investorech a jako většinou se mluví o zahraničních investorech a zahraničních pobídkách a to též platí pro naše investory. Za těch 30 let už vlastně jako existuje poměrně silný domácí kapitál, pokud nebude ty příležitosti vidět tady, tak je prostě bude hledat venku. Jasně. Toto je druhá konference Česko, jak, kam kráčíš. Předtím jsme dělali, jak se pamatuješ, konference Česko, jak si na tom. Takže jsme se posunuli stocktaking někam dopředu. Minule jsme měli nějaká doporučení, teď je máme znova. Která z těchto doporučení, nebo co ty bys si měl, co si myslíš o tom, že bychom měli nějakým způsobem najít měřítko, jak to příští rok zhodnotit a říct si, tady jsme se posunuli, tady jsme se posunuli, tady jsme se neposunuli. Samozřejmě, když se budem bavit o výstavbě silnic, tak víme, kolik silnic jsme postavili, kolik jsme nepostavili. Ale v těch ostatních doporučeních, co by z tvého hlediska, co bychom měli dělat, abychom se dostali k tomu, aby na začátku příští konference, až to budeme dělat příští rok, a náš samozřejmě, my jsme si jistí, že to budeme dělat příští rok, aby jsme si tuto otázku mohli na začátku té konference položit a odpovědět na ní. Jeden z výroků, které jsem si dneska také napsal, je, že není prostor pro strategie, ale pro experimenty. Jo? Ano, že možná bychom mohli tak slyšel. jako vykopnout nějaké experimenty v oblasti vzdělání. Třeba bych za experiment považoval, že zrušíme ministerstvo školství a založíme ministerstvo vzdělávání, což mimochodem i v překladu je zajímavé, protože ministerstvo se překládá jako Ministry of Education, ale je to ministerstvo školství a to si myslím, že jako špatně, pořád se zabývají moc školama. A tak to by byl třeba ten experiment, ale jinak v této oblasti myslím, že byste na té pracovní skupině, která řešila tohle téma, tak byste si jako měli říct, jestli jakoby ta cílová hodnota je těch třeba 85% průměru do 7 let, spočítat, co to znamená, a prostě dát to jako výzvu té vládě, aby se k tomu buď nějak jako přihlásila nebo ne a skutečně jakoby tlačit na to, aby se z toho stal nějaký závazek, ke kterému se jakoby vláda přihlásí. Podobně to též udělat v té oblasti výdajů na obranu, protože to je jakoby podobné, tam ten kvantitativní závazek je jasný a zase už tam jsou nějaké plány, do kdy chceme dosáhnout kolik. A je vidět, že moment už teď jsou nerealistické. Podle toho, co říkal pan náměstek, tak dochází k nějakému odkladu, takže
mají ambici se do roku 2021 dostat na 1,4 a pak je tam takováhle hokejka, aby do roku 2024 teda měli ta 2%, takže to jako pokud teď nemají plán, jak to udělat, tak je zjevné, že to realistické není. Tak prostě udělat to třeba realistické, to není rok 2024, třeba 2026, ale mít jasný plán a znova tohle tlačit do diskuze. Tak to jsou ty... Myslím, že ta oblast digitalizace, kde bych se nezabýval privátní sférou, tady to máme obecně, protože ta penetrace jakoby internetem a chytrýma technologiemi jako je na velmi slušné úrovni, ale bavíme se tady skutečně o tom e-government, o té schopnosti státu jakoby digitalizovat některé agendy a měnit nějaké procesy. A tam jako tu ambici momentálně jakoby stát má, je tam nějaká koncepce, to já teď nejsem schopen jakoby říkat z hlavy, ale skutečně jako dělat tu efektivní kontrolu a dívat se, co se jim podařilo, případně jako říct, hele, jako tady byste mohli být ambicioznější. Jo. Takže je tam nějaký plán, který prostě Aspen Institute může jako dělat nějakou kontrolu a příští rok může udělat nějaký odečet. Jsou to projekty dlouhodobější, ale prostě za rok musí být vidět, že jsme se někam jakoby pohnuli a že minimálně je tam jako jasná strategie, prostě kam se pohneme v horizontu dalších 2-3 let. A možná pro mě ještě mě zaujala jedna věc, kterou jsem chtěl tady podtrhnout, protože jsem o tom nikdy nepřemýšlel a to byl bod, který se sem teda nedostal a to je to posilovat roli ředitelů škol jako lídrů a manažerů. Jo. Pro mě tohle jako bylo nové a strašně se mi to líbí. Jo. A možná v téhle souvislosti ještě jakoby jedna věc a jeden rozdíl mezi tomu zvyšování vírou na obranu a těm školstvím. Jo. Ty výdaje na obranu, je nějaká představa, je to možné zasmluvnit, ale do toho školství je to prostě třeba nasypat, i když v tomto okamžiku ta částečně černá díra. Jako my potřebujeme generační obměnu a musíme si smířit s tím, že budeme dávat jako více peněz jako lidem, kteří jakoby nemají jakoby na to, aby tu práci byli schopni odvést. Jo. Ale tam si myslím, že není jiná cesta, než ten systém udělat atraktivní. A o to je těžší to v tom školství jako tohle udělat. Ale proto je strašně důležité tam mít jako velmi dobré ředitele. Neřeklo se, jaké je řešení, jak je vybrat, protože tady jako bylo řečeno, že na ředitelské místo je 1,5 zájemce na rozdíl od 5-7 ve vyspělých zemí, a takže čím to je, nevím, ale prostě je dobré, že to tady někdo pojmenoval. Poslední otázka. Tady chybí jedno doporučení a jsem jako dost překvapen. Mluvilo se tady a na některých panelech o tom, že v některých oborech nemáme dost žen, že ženy nemáme vlastně stejnou pracovní příležitost, že jo, mluvilo se o jeslích a tak dále a tak dále. Co by si udělal s tím, aby tohle to se nějakým způsobem vyrovnalo? Třeba dneska na těch panelech byly jenom 3 ženy, mimo to, že byly 2 moderátorky. Co bychom s tímhle tím měli dělat? Se podíváme na to, jak to vypadá ve skandinávských zemích, v Belgii. Moje žena, měli jsme dvojčata, po 6 měsících se vrátila zpátky do práce a pokračovala ve své kariéře. Které by byly základní kroky, aby jsme s tímhle tím se nějak vyrovnali, aby jednoho krásného dne taky se to tady objevilo v tomhle doporučení? Vidíš to, tak možná jsme dobré příklady, taky máme dvojče, taky se manželka vrátila, ale tu práci, se tě na to ptám, tu práci si vymyslela, že jo, takže si vytvořila svoji vlastní, ale já myslím, že to je o celkovém dozrávání společnosti, no. Já vím, že jako jsou země, kde jsou prostě jakoby kvóty, čehož nejsem velkým stoupencem, ale nemám na to jakoby super silný jakoby názor tady na tu oblast, jo. Nemyslím, že to je úplně řešení, jako ta společnost k tomu musí nějakým způsobem dozrát. Já jsem vždycky měl to štěstí, že jako v tom kolektivu, kde jsem byl, nebo většinou, tak třeba i v bankovní radě, jako byla Michála Erbenová, potom Eva Zamrazilová, a sice byla jenom 1 ze 7, ale prostě ten ženský element byl strašně dobře, že tam byl. A že nás tam nebylo jenom 7 chlapů, takže jako, jo, je to jako fajn, ale fakt je to trochu víc jako o té společnosti a o těch příkladech, no, jako ty kvóty se mi nezdají, ale nejsem na to expert, no. Já nemluvím o kvótách, já mluvím o příležitostech a tak dále, že jo, ty kvóty jsou něco jiného, na tom bychom se asi shodli. Zdenku, děkuji moc krát, je skoro přesně čtvrt na šest, končíme. A chtěl bych požádat Jirku Schneidera, aby přišel a
uzavřel dnešní konferenci. Děkuju. Tak vy jste mi sebrali jeden z těch bodů. Já jsem chtěl tady udělat slib, že příští rok bude více žen, protože ve všech aktivitách Aspenu máme více žen, ale letos nám to jaksi nevyšlo tady v panelech. Tak se omlouvám přítomným ženám a chci je povzbudit k tomu, aby byly asertivnější vůči Aspenu, protože my jsme k tomu otevření. Takže příští rok bude konference a rádi bychom, aby nezůstalo zapomenuto, co bylo řečeno dnes a v minulých letech. A chtěl bych poděkovat vám, že jste tady vydrželi, že jste si dělali poznámky, že vám dokonce nestačily stránky na poznámky. Moc si toho vážím, beru to jako závazek do příštího roku. Chtěl bych poděkovat svému týmu, složenému s jednou výjimkou ze samých žen. Chtěl bych poděkovat týmu ekonomie, že nás osvěcovali a ozvučovali. Chtěl bych poděkovat všem ostatním, kteří se na tom podíleli a samozřejmě partnerům, kteří nám pomáhají udržet Aspen při životě a při aktivitě. A v neposlední řadě lidem, já tomu říkám z planety Aspen, absolventům našich programů, leadership programu, kteří tady v hojné míře byli. Já jsem moc rád, že zůstávají s námi, že se zapojují do toho, co děláme, protože sami bychom to nezvládli. Takže ještě jednou moc děkuju. Děkuju panelistům, děkuju zástupcům vlády, kteří tady i v situaci neúplně jednoduché dorazili. Paní ministryně, ještě jednou děkujem. Doufáme, že se nám podaří naplánovat příští termín lépe. Loni to bylo zrovna, když jedna vláda končila a druhá byla jmenována. Letos to bylo taky ne úplně vhodný okamžik pro vládu, tak doufám, že příští rok se nám to povede. Děkuju vám moc krát, mějte pěkný večer a odneste si dobré a pozitivní myšlenky z naší konference.